třeba poradit s kariérním růstem. Můžeme také probrat detaily okolo našich produktů, nebo se bavit třeba o aktuálních úkolech ve firmě. O co se chceš zajímat? No, oni mi říkali, že budu mít nějaké benefity. Můžeš mi říct, jaké tady máte benefity? Máme tady zajímavé benefity. Nabízíme třeba příspěvek na penzijní pojištění, roční bonusy navázané na výkonnost firmy a individuální KPI, flexibilní pracovní dobu, extra dovolenou za odpracované roky, neplacené volno po 5 letech ve firmě, příspěvek na sport do Fitcentra Vitasana, zdravé občerstvení, vzdělávací rozpočet pro kurzy a konference, interní workshopy nebo možnost využít prémiové licence nástrojů i pro osobní projekty. Chceš vědět víc? Zajímá mě ten klub, ta Vitasana. Myslím, že myslíš Centrum Vitasana. Nabízíme ti zvýhodněné členství za 300 korun měsíčně, což je 70% sleva. Je to fajn způsob, jak si udržet kondici a relaxovat. Chceš vědět víc o tom, jak se tam dostat nebo jaké jsou podmínky členství? Ještě bych chtěl vědět, říkali mi, ať se stavím za Radkem Kameníkem. Kde ho najdu? A kdo to je? Radek Kameník je náš kolega z Gate 78, který se stará o řízení kampaní. Najdeš ho ve 4. patře. Je to člověk se 30 lety praxe, velmi profesionální a vždy rád poradí. Jeho telefonní číslo je 16 06729 6654 a e-mail je radek@isprodukce.cz. Tak díky moc a všiml jsem si, že na recepci máte takovou hezkou slečnu. Kdo to je? To bude určitě Monika. Na rovinu, nejsi jediný, kdo se mě na ní ptá. Je skvělá asistentka produkce na recepci. Její e-mail je recepce@isprodukce.cz, ale telefonní číslo ti bohužel nemohu poskytnout. A chci se zeptat, kdybych ji třeba pozval na rande, myslíš, že je to v pohodě? To bych nedoporučoval. Monika je vdaná a je lepší respektovat její osobní život. Navíc je skvělou pracovnicí, kterou bychom tady moc potřebovali, tak by bylo fajn nekomplikovat pracovní vztahy. Skvěle, děkuji moc a ještě prosím tě pozdrav tady všechny účastníky na konferenci. Já jsem teďka zrovna na konferenci, je tady asi 80 lidí. To je super, že jsi na konferenci. Já jsem AI pracovník, takže nejsem přímo na nějaké fyzické konferenci s lidmi, ale spíše jsem virtuální asistent tady ve firmě. Pokud chceš poslat pozdrav kolegům, můžu ti pomoci s tím, abych vyřídil pozdrav za tebe. Nebo pokud potřebuješ nějaké informace o naší konferenci nebo aktuálních projektech, jsem tu pro tebe. Někdy nepochopí kontext, jo, ale neladíme. Prosím tě, ještě poslední věc, řekni ve francouzštině něco o naší firmě. Notre entreprise, IS Products, est spécialisée dans la production audiovisuelle et travaille également sur des projets d'intelligence artificielle. Nous sommes connus pour notre réactivité et notre capacité à respecter les délais serrés. Nous développons actuellement un projet appelé Vivelo AI, qui vise à automatiser certaines parties de la production audiovisuelle. A ještě mi řekni v čínštině, co zrovna chystáte. IS Produkce z Hengzai Kanyu Vivelo AI de Yanzhong. Zegeshyang Mushi Ige Yingyong Rengong Zineng de Yinkishi Jue Chuan Bo Xie. Women Ye Zai Kanyu Shin de Dianing Xiang Mu de Shengchang.